Ahoj lidi, tady Vlčák a pokračování Tomb Raidera. Kam jsem to chtěl, učil se. Tady jsme skončili minule. Minulý díl byl teda dlouhej. Hodně dlouhej, nic jsem čekal, takže tenhle díl bude trochu kratší. Bude kratší teda úmyslně, jo, tak abyste se nedivili. Hej, jak to? Aha. Ne. Bum, bum, bum. Tak, super granáty. Stay away from me. Come with us. Jo, takže sem je dole. Sam! Run! Hej, kam mám jít? Sem. Je to jasný. Granáty. Hej, nestřílejte po mně. Zvládnem. Zvládnem to, zvládnem. Já si musím sednout nějak jinak, já nic nevidím. Au! Kde je ten hajzl? Po nás hází. Hej, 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 tady někdo šel. Oh. Hey, kde je tam ten parta? Doufám, že to byl tamhle den. Hele, tamhle ještě jeden. Pojď. Dobrý, jak tohle bysme nějakým pardon, způsobem zvládli. Hej, hej, hej. Aha. Sorry, hoši, hoši, já vás viděl. Jste v klidu. Jste v klidu, já jsem jenom slepej. Hodně slepej. Ano, to je děsně důležitý, nějaký součástky na nějakou podělanou v rokovnici, kterou skoro nepoužívá. Zase ten debil. Pomoc! Dobře, Laro, ty to zvládneš, já vím, že jo. Ty se na chvíli schováš, to je jasný. Oh, do prdela. Oh,
se netrefil. Hej, dost! Samá voda. Dobrý je to. Play, Laro, play. Bude dobrý, to zvládneš. Jsi šikovná holka. Netrefil. Čekat. Dobrý, dobrý. Super. Dobře, dobře, nikdo je tak super. Hej, hej, hej. Dobrý, řekl bych, že teď jsem se trefil tak, jak jsem měl. Laura! Laura, climb over! Come on! Head for Roth. I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me. Please trust me. Go! Asi si jistá, že ti bude věřit. Tady si teda sakra hlas. Přicházím ohlas. Počkej, co teď dělat? Takže máme víc sem, nejší, že? To mi dám taky. Granáty. Jsme pár vykončili, jo. Tak, šplhej, Varo. A je. Nějaký debil. Oh. Dobrá, takže... takže sem. Je to... To by bylo divný, kdyby to Lara mákla. Jupi, jedem. Destroy the bridges! Don't kill all people! To je Magor! To je Magor! Tak a teďka se vsadím, že budem utíkat a nenávidím. Dělej, ne! Já zapomněl skočit? Dobrý je to. Wait! The storms! It's too dangerous! Tak vypadněte z té helikoptéry, dělej, dělej. Já vypadu. Hej, kde jdeš? Schody. Já vím, co se zachrání druhé, ale... ta bouřka očividně... vůbec, ale vůbec není proti nám. No,
vesnic teď není proti nám. Oh. Jo, to náhodou teďka s dynamitem. Nebo to jsou jenom mrkve. Mrkve, to jsou mrkve. Ne, dynamit. Dělá, že to se rozpadá. Oh. Tohle je les. Les. Dobrý, je to zvládné. Okej, ale my pláháme furt nahoru. Jsme na nějaký střeše. To určitě není bezpečné. Tady. Come on, jump! You can do it! No, myslím, že to tak jen důle. Jo, tak jo, půjdeme, pouká to, skočíme a... A dobrý. Hej, drží pořádně. Přesně to, co jsme čekali. Počkej, není to divný? Normální piloto řekl, že ten vrtulník nikdo snad nepostojí. Lara! Lara! Náboje. Nedělej to! Ach jo, proč nám každý musí umřít? Zrovna ten rod nebyl špatný. Zrovna rod nebyl špatný a už má se kirku v zádech, tak jo. You can do this. You're a Croft. No. No.
Are you okay, Lara? Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here? That's not fair, Reyes. You're right. I shouldn't have said that. It's just... Roth. I don't know what we're gonna do without him. Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on as one. That old PT boat on the beach. I should be able to fix it up. It's worth a shot. It doesn't matter. We're not getting off this island. Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup. Come up with a plan, you know? You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave. Something? Lara, you need sleep. Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts. I'm not dying here. I'm fixing that boat, and we're leaving. You know this island isn't right, Jonah. I know you do. All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara. The big man's right. I can't leave him yet. I need time. You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you. Keep us close. What am I gonna do? You've got great instincts, girl. You've just got to trust them. No one leaves the storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. Hidden river entrance. The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber. Tak zrovna tam bych byl radši, kdybychom nemuseli, Laro. Reyes. Damn it. I should have gone with them. Hey, potřebujeme ohniště. Tady. Upalací brokovnice. O, 906 součástek. Tady nic. Můžeme vylepšovat ty pistole, což si myslím, že zrovna pro mě je lepší. Energonomická rukojeť. A teď si dáme tlumeč. Jo. Tak a myslím si, že to je asi všechno, co jsme mohli vylepšit. Omotaná výstelka, pažby, podavač. No tož potom a zápalné střely, to bude taky zajímavý. Kaš? Wow. Wow. Bomba. No, ale protože já se teda omlouvám, ale tenhle díl bude fakt kratší,
Příště vám to zase vynahradím, minule se, teďka jsem ty dva díly nějak přetáhl. A jsem časově omezený. Ne jako, že by to jako bylo časově omezený, jak dlouhý musím mít díly. Já jsem časově omezený, já trochu nestíhám. Jsem rád, když stihnu nahrát nějaký díl, a když to pak takhle přetáhnu, tak si pak můžu dovolit udělat jeden kratší jako teď, tak se na mě nezlobte a děkuju vám za sledování, budu se na vás těšit u příštího dílu Lary, zatím se mějte a ahoj.